Představujeme nové DJI Osmo Nano. Nové DJI Nano váží pouhých 52 gramů a je tady nejmenší kamerou od DJI vůbec. Videa můžeme pořizovat ve 4K rozlišení při 60 snímcích za sekundu anebo při 120 snímcích ve slow motionu. Dále se pyšní nově navrženým 1/1,3 palcovým CMOS snímačem. SD karty můžete nechat doma, jelikož tady máme 42 GB interní úložiště. Nejedná se jen o akční kameru, je to parťák, který vám pomůže zachytit okamžiky z vašeho každodenního života. Díky vestavěným magnetům můžete DJI Nano připnout prakticky kamkoliv, třeba sem. Součástí kamery je i Vision Dock, který má integrovanou baterii, která vám umožní natáčet až 200 minut záznamu. Dále je kompatibilní s DJI Osmo Audio, takže na něj můžete připojit například DJI Mic Mini. Strašně mě na té kameře baví ta variabilita, nemusím nosit ani stativ, vidím jenom lampu, zábradlí, lednici, hodím kameru a mám krásný záběr. Nové DJI Osmo Nano je vhodné opravdu pro každého, ať už díky jeho variabilitě s jeho umístěním nebo malé a kompaktní velikosti. Nová kamera DJI Nano už nyní skladem na djishop.cz nebo v prodejně v Praze na Masaryčce.